tam zase jeden senzor, který tomu dává informace o rychlosti a pak to špatně funguje. Tak, to bude hlídat další. Martin, kdyby sokolej, pravá páka dolů. Ano? Tak, teď si ten roj. Nahoru, jednu jako na dně. Tak. To bude vidět. Zelený. Ještě nebylo tohle. Točíte tam? Uvidíme. Tam vidíte helikoptér. Vlastně přijde pátá. Z toho tolik řízení. Ale to ti nelítej nad nima. Všechny jsou řízení automaticky. Taky jsou řízený společně automaticky. Taky nelítej nad nima. Taky dobrý. No. A to je blbý, aby jsme byli vidět s těma joystickama. To ne. Ale to je nějak vytáhl, jo? No, taková. A ten tomu nějak věří, pan kameraman. To, jak dlouho to budeme dělat takhle? Kdo může, tak ukažte, že to neovládáte. A jak se blíží? Ale... Máme konec? Jo, já. Přesně tak. Dobrý, v pohodě. Výborně, tyjo, nic se nesrazilo. Ale to je dobrý.